větrvané, víz bělo, že rozestlané, mladé lože rozestlané, do tmy tenké světlo plané. Den a noc a den, rok to bude za týden. Čekám, milý, nepřichodíš, hoře zbojné chlapce vodíš. Co si mě to, milý, dal, když si mě tu zanechal? Když tam hoře batru máš, za rána ju zhasínáš. Ale když si u mě byl, ohňa si tu nezhasil. A ten oheň hoří, hoří, noc co noc mě smutno moří. A i bych se pomodlila, kdybych ještě dobrá byla. Ale taku, jak jsem já, nevyslyší Maria. A když ona nepomůže, kdo mě ještě slyšet může? A když ona nemá moci, kdo mě přijde ku pomoci? Kdo to snuje vyštísko? Kdo to šidí vlčí krok? Půlnoc bije divná věc, u dveří je myslivec. Co mě kvítku, co mě dáš, když sa srdca dovoláš? Myslivečku, co ty chceš, když mě srdce přivedeš? Když už jsi to umadnula, je to taká divná vůle. Dáš mě, až ti bude sladko, první ze vsi nekřtěňátko. Nekřtěňátko, to chceš snad, ale kde ho můžu vzat? U nás čude při úvodu nemluvňátka kropí a vodu. Když to také nebude, můj úpis ti ubude. Neproděláš, neprohlupíš, krvju mě to na list upíš. A když noc už konci stál, ona krvju podepsala. Když je krátko do večeře, otevírají se dveře a ve dveřách sám a sám stojí horní kapitán. Ach ty duša moja milá, co jsem se tu nasůžila, jak ta hustá luka z rosy, co u nikdo neukosí. Co jsem se tu naplakala, co jsem se tu načekala, tej líbeznej hodiny, životem mu jediný. Dlouhá noc a v delší mění, kdo by myslel na lučení, kdo by myslel, co se stane. Z hory horký větr vane, lože pořád rozestlané. Kolébaj sa, kolébaj, můj zbojničku malý, šiju já ti povijánek ludé pozhášaj. Kolébaj sa, kolébaj, můj zbojničku milý, zasadila jsem ti kvítek z jara bude bílý. Kolébaj sa, kolébaj, můj zbojničku radí, nevracajú sa nám z hory chlapci malovaní. Kolébaj sa, kolébaj, můj zbojničku lichý, neznají, co jsou lidské zloby, co jsou lidské hříchy. Kdo to snuje liščísko, kdo to šidí vlčí krok? Půlnoc bije divná věc, u dveří je myslivec. Přichodím, když je ti sladko, vydaj mě to nekřtěňátko. Úzkost skočí z noci žluví, ach nebyť tej černej smluvy. Z rána, jak se obudíš, k cestě něho položíš. Hrůza všecku krví vzal. Co jsem já to udělala? Kemu jsem se podepsala? Ze tmy kurhina říká, ona letí, utíká. Letí vodu kamením, letí ostrým malením. A tam, kde sa cesty dvojí, drobný kostel v sadě stojí. Kde jste, kdo dobrý? Rozsvíťte! Robátko malé pokřtíte! Nemůžu dcero křtit, co se nemělo narodit. Na to si vzpomenout měla, než si se zapomněla. Všetci tu máme nejaký dluh, odpusti Bůh. Slunko už jasně chodí, bílý den po hoře vodí. U horní cesty pomníka leží ta mladá maminka. U horní cesty hřebíče leží tam malý zvojníček. Ležál tam, ležál bez lidí. A nikdo už jich nezbudí. Ležál tam, zítřní hodiny, čistí a nevinní.